Nyní si představíme typy metabolismu. Jak jsme si již řekli, metabolismus neboli látková přeměna je proces, během nějž se látky tělu cizí mění na látky tělu vlastní a probíhá úplně ve všech živých organismech. Teď si tedy představíme ty čtyři základní typy metabolismu a podle čeho organismy můžeme do těchto typů přiřadit. Tak, jedním z těch kritérií je zdroj uhlíku. Podle toho dělíme organismy na autotrofní a heterotrofní. Tím autotrofním také říkáme litotrofní a těm heterotrofním můžeme říkat organotrofní. To jsou tedy ty dvě velké kategorie. U autotrofních organismů platí, že jejich zdrojem uhlíku je oxid uhličitý, CO2. Tudíž sem doplním, u všech organismů, které jsou autotrofní, je to vždycky oxid uhličitý, který většinou tedy získávají z ovzduší. U těch heterotrofních je zdrojem uhlíku nějaká organická látka. Takže opět organická látka úplně u všech heterotrofních organismů. A tím druhým kritériem je zdroj energie. Dle zdroje energie dělíme organismy na fototrofní a chemotrofní a vzniknou nám tedy ty čtyři kategorie. Fotoautotrofní organismy, jak jsme si jich řekli, mají zdroj uhlíku CO2 a zdroj energie je světlo. Světlo. U těch chemoautotrofních, nebo respektive u všech chemotrofních, je zdrojem energie oxidace organických látek. A nyní už si tedy jen doplníme tu tabulku. Poté máme organismy fotoheterotrofní, ty mají zase za zdroj energie světlo. A chemoheterotrofní, a u nich je nastává opět oxidace organických látek. Tak, máme tedy ty čtyři kategorie, víme, jaké jsou u každé z nich zdroje energie a zdroje uhlíku a nyní si jenom řekneme, které organismy nám do těch kategorií spadají. Tak, fotoautotrofní organismy jsou poměrně velká skupina a hodně důležitá a patří do ní všechny rostliny, sinice a fotoautotrofní bakterie. Na těch rostlinách si to vlastně můžeme asi nejlépe představit, protože ty jsou nám poměrně blízké, potkáváme je všude kolem sebe. Jak víme, u rostlin je zdrojem energie CO2, které vstřebávají z ovzduší a zdrojem energie světlo. Tudíž u rostlin probíhá ona fotosyntéza, která energii světelnou mění na energii chemických vazeb. Chemoautotrofní do této kategorie nám spadají jenom různé mikroorganismy, tudíž chemoautotrofní bakterie a archea. U fotoheterotrofních to také není zas tak velká skupina organismů, tam patří fotoheterotrofní bakterie. A chemoheterotrofní, to je opět velká důležitá skupina, tam patří živočichové, tedy i my, houby, bakterie a archea. Zase organismy, když si to představíme na nás, jako na člověku, tak energii získáme oxidací nějakých organických látek, tudíž z potravy a zdrojem uhlíku je také nějaká organická látka, kterou máme právě z potravy. To je vše k rozdělení organismu dle typu metabolismu a nyní si ještě v rychlosti řekneme, jaké máme metabolické dráhy. Celý metabolismus se nám skládá z jednotlivých enzymatických reakcí, které jdou, navazují na sebe, jdou pěkně po sobě a tomu sledu všech těch reakcí říkáme metabolická dráha. Máme dva základní typy těch metabolických drah. První z nich jsou katabolické, u nich dochází k rozkladu látek a poté anabolické, při nich právě dochází se k tvorbě nějakých složitějších látek. U těch katabolických se energie energie získává samozřejmě, protože ty látky se rozpadají za zisku energie a u těch anabolických se energie naopak spotřebovává, protože ji potřebuje nastavení těch složitějších molekul. A nakonec taková mnemotechnická pomůcka, která mě například dost pomohla, protože katabolické a anabolické jsou slova, které se mohou lehce splést. Když si nakreslím písmenka K a A, jako katabolismus a anabolismus, a k ním si nakreslím šipky, tak u toho káčka pomocí těch šipek vidím, že se ty látky rozkládají. Naopak u Ačka, když ty šipky dokreslím sem,
taky vidět, že u anabolismu se mi látky naopak z jednodušších skládají do nějakých složitějších a větších molekul. Tak doufám, že vám pomůcka pomůže stejně jako mě a těším se u dalšího videa. Na viděnou.